200 let. Tolik by příští rok bylo Johannu Gregoru Mendlovi, zakladateli moderní genetiky. Při příležitosti jeho narozenin začala Masarykova univerzita zkoumat jeho genetickou informaci. My jsme získali genetický materiál z jeho věcí osobní potřeby, které byly nalezeny v opatství. Podařilo se nalézt například jeho vlas a tento vlas byl nalezený v jeho oblíbené knize astronomie. Díky tomuto výzkumu vědci dokázali určit například, jak je vysoký, nebo jeho velikost bod. Zatím jsme určili biologický věk, jsme říkali asi těch 65 roků, výška postavy 167 cm, kapacita mozkovny 1580 kubických cm, měl poměrně intravitální ztráty zubů, stařecké změny na kostech a měl takový hezky zachovalý skelet. Mendlovo muzeum v Brně zpřístupnilo veřejnosti přednášky odborníků z oblasti genetiky, výstavu a celá akce byla zakončena pietním aktem. Na závěr augustiniáni, ke kterým Mendl také patřil, uložili jeho ostatky zpět do rakve. Tady byl k tomu povolaný archeologický tým, to znamená, že ostatky byly odkryvány výrazně pomalejší cestou, než my jsme standardně zvyklí. Příští rok vědci odprezentují další výsledky výzkumu Mendlovy DNA, například jestli byl Johann Gregor Mendl nosičem vzácných genetických onemocnění. Pro Muni TV redakce a Magdalena Jandová.